Dobrý den, nacházíme se na Vysočině v obci Lučice. Máte rádi les, přírodu a aktivní odpočinek na Vysočině? Pokud ano, tak tato lokalita je právě pro vás. Máme zde k prodeji zděnou chalupu s dřevěnou terasou, vlastním pozemkem a to celé v uzavřeném rezortu. Neváhejte mě kontaktovat. Budu se těšit na váš zájem.